odpoledne, kolegové, kolegyně. Já tu zastupuju sice podnikatelskou radu pro udržitelný rozvoj, ale součástí této rady je i moje předsednictví výboru pro udržitelnou energetiku v rámci Rady vlády pro udržitelný rozvoj. To znamená, já si tady dovolím dva pohledy, dva aspekty, které se budou doplňovat. To, co tady dneska ještě nezaznělo, než přijdu k těm našim členům a k tomu, jak plní nebo neplní klimatickou agendu, tak bych se chtěl zmínit o národním postoji té energeticko-klimatické aktivity České republiky. Jak víme, tak my jsme jako členové Evropské unie vázáni evropským balíčkem, kde klimatickou agendu plníme tím, že se nám už podařilo snížit emise skleníkových plynů o 32%, to znamená, blížíme se tomu cíli v roce 2030, který je minus 40% v porovnání s rokem 90. Čili zdálo by se, že tato agenda je v dobrých rukou. Na druhé straně vysoce neplníme evropský závazek a cíl energetické účinnosti. Tady, řekněme, neplníme ani do roku 2020, nemluvíme o dalším vývoji a řekl bych, to je největší kritická součást neplnění našeho energetického postoje v České republice, přestože víme, že máme v Evropě největší intenzitu energetické spotřeby na jednotku domácího produktu a jiné ukazatele o energetické náročnosti. V oblasti třetí komponenty obnovitelných zdrojů toho balíčku, tak tady žijeme už 3 roky ve stínu solárního boomu, prakticky je tady není tady žádný pohyb, žádná investice do solárních panelů. A to je teďka výzva, kterou v tom našem výboru budeme adresovat na radu nebo na energetickou radu vlády, energetický regulační úřad, pardon, poněvadž nastavení tarifů do budoucna pro obnovitelné zdroje bude důležité, abychom začali plnit obnovitelné zdroje a jejich závazky do budoucnosti. Kde máme největší, řekl bych, nedostatek, je dlouhodobé propojení energetické agendy a klimatické agendy České republiky. Tady je markantní, řekl bych, převážně jednostranný pohled Ministerstva průmyslu a obchodu v energetické koncepci, která sice nastavila mantinely do roku 2040 různých kombinací snížení uhlí, obnovitelných zdrojů, role jaderné energetiky, ale v podstatě pomíjí ten klimatický závazek České republiky do roku, nebo řekl bych Evropské unie výhledový do roku 2050 snížit emise o minus 85%. A to je výzva, která současně ta energetická koncepce, řekl bych, neodpovídá. Na straně ministerstva životního prostředí jsme, a kolega tady sedí, připravili dekarbonizační strategii České republiky v rámci politiky ochrany klimatu, kde ty dekarbonizační scénáře ukazují, že v podstatě je nutná změna, odklon od současné strategie energetické koncepce Ministerstva průmyslu a obchodu. Samý k tomu závěru přišel ten výbor pro udržitelnou energetiku. A východisko z toho je evropská direktiva, která předpokládá nebo nařizuje, aby do konce roku 2018 národní státy připravili energeticko-klimatický výhled do roku 2030. Na tomto výhledu by se mělo pracovat intenzivně, je to v gestii Ministerstva průmyslu a obchodu, ovšem pracovní skupina, která by měla mít Ministerstvo průmyslu a obchodu, životní prostředí, dopravu, zemědělství, tak bych vyvíjí spíš pomalejší tempo. Není nám jasno, jaké modely, jaká data, jaké strategie se budou připravovat. A v podstatě jde o to, aby Česká republika se připravila analyticky na to, aby mohla diskutovat, do jaké míry může tyto cíle plnit, nebo jaké bych dopady neplnění těch cílů jsou. To znamená, abychom měli aktivní dialog s Evropskou komisí v této oblasti. Čili je to, řekněme, taková deficitní oblast, která teďka tady je. Když přijdu k té naší podnikatelské radě pro udržitelný rozvoj, tak jenom krátce, je to jedna z národních poboček Světové podnikatelské rady a ta Světová podnikatelská rada, ta združila od roku prakticky 92, kdy byla první konference v Riu o udržitelném rozvoji, tak tam byla založena
švýcarským podnikatelem Schmidheinem, světová podnikatelská rada, která dneska združuje víc než 200 největších korporací na světě. A to téma té korporací je udržitelný biznis, protože prakticky ten postoj těch biznisových kapitánů je, že biznis může, podnikatelská sféra může prosperovat jenom v prosperující zemi, a proto je tady připravenost na národní úrovni, na mezinárodní úrovni přispívat k stabilitě, k udržitelnosti, poněvadž i to je pozitivní vliv pro ten biznis těchto korporací. Ta naše pobočka je jedna z 60 světových poboček té světové podnikatelské rady, kde se zúčastňujeme pravidelně konferenci a přinášíme sem trendy, které s předstihem prakticky tyto chytří kapitáni světového průmyslu připravují v oblasti změn, které jsou potřeba nejenom jejich zájmu, ale zájmu i planety. Ta světová podnikatelská rada po kopu v Peru se stala pevnou součástí té mezinárodní klimatické komunity, je partnerem Spojených národů a v podstatě prezentuje tu dynamickou část a naději, že klimatické změny se dají vyřešit aktivní roli biznisové sféry. Naše podnikatelská rada, která byla založena před 5 lety a prošlo se mě jsem přivíc, poněvadž jsem měl zkušenosti z jejich spolupráce v jiných zemích, tak združuje teďka zhruba 30 členů a v té klimatické oblasti chci zdůraznit, že řada těch členů, což jsou energetické firmy, jako je E.ON, jako je Innogy, je tam i ČEZ, prakticky už rozeznali tu potřebu a nutnost změnit vývojovou strategii a přistupují na změnu jejich biznisového zaměření, větší důraz na decentralizovanou energetiku, větší důraz na obnovitelné zdroje a úspory energie. A děje se to přímo opatřeními v těch firmách, i případně i pomocí programů, jako jsou smart city, jako je elektromobilita. A jsou to témata, která se rozvíjí. A naše podnikatelská rada vytváří v těch 7 skupinách, pracovních skupinách platformu, kde se tito členové stýkají, vyměňují si zkušenosti a v podstatě spolupracují i při jejich vlastních podnikatelských agendách. Ten výbor pro udržitelnou energetiku je i dalším výrazem té naší podnikatelské rady pro udržitelný rozvoj, protože představujeme prakticky jednoho z dvou zástupců v Radě vlády pro udržitelný rozvoj, která zastupuje podnikatelskou sféru a tím zastoupení v podstatě jsme byli pověřeni vedením tím výborem pro udržitelnou energetiku. Já se jenom krátce zmíním o tohleto výboru, protože přímo souvisí s tou naší podnikatelskou radou. Vidím tady Lučka a možná ještě někoho jiného účastníků toho našeho výboru. On združuje zhruba 30 plus nezávislých individuálních expertů v oblasti energetiky, široké téma od nevládních organizací až po podporu jaderné energetiky, teplárenství a tak dále. To znamená, pokrýváme široká témata a máme autonomii v rámci té rady vlády, protože můžeme oslovovat aktuální témata paralelně k ministerstvu průmyslu a obchodu, kde posuzujeme jejich výstupy, podporujeme a nebo jim oponujeme a máme možnost upozorňovat radu vlády na nedostatky nebo na problémy, které tady jsou. Konkrétní výstupy, my jsme se vyjadřovali k prolomení limitů, to byl výstup, který šel k rukám premiéra. Dělali jsme iniciativu a zase studie dlouhodobé spotřeby energetiky v České republice nebo spotřeby. Teďka pracujeme na uhlíkové stopě v dopravě, čili jsou to iniciativy dobrovolné těmi členy a snažíme se přispět k tomu, aby ta klimatická agenda ve spolupráci s tou energetickou silně zazněla. Máme i širší partnery mimo teplárenství, průmysl jako Schneider Electric nebo Siemens a je to propagace i nových technologií, nových opatření. Nakonec bych ještě chtěl zmínit, že bych jinou oblast, poněvadž zastupuju nepřímo i ministerstvo životního prostředí. Co ministerstvo životního prostředí dělá v klimatických změnách, mimo účasti na všech konferencích a kolega Danielka je jeden z nich, který se zúčastňuje těch kopů společně s dalšími kolegy,
Ministerstvo životního prostředí financuje aktivně činnosti, mezinárodní činnosti v oblasti klimatických změn. Já zastupuji Českou republiku v Zeleném klimatickém fondu, což je fond, který združuje teďka zhruba 10 miliard dolarů na podporu opatření v rozvojových zemích v oblasti mitigace, klimatizace, adaptace na klimatické změny. Máme poměrně výrazný program spolupráce v technické asistenci s Německem. Martin Bursík je jeden z expertů české skupiny, pracoval v Gruzii na Jamajce. Těch expertů máme víc, pracují v řadě jiných zemí a je to aktivní výraz, řekněme, finanční a odborní České republiky ve světě, jak se snažíme mírnit dopady klimatických změn naší expertizou, našimi znalostmi. Teď začínáme podobnou spolupráci s ULEPem v Srbsku a na Balkáně a doufáme, že řekněme i tam ta naše zkušenost a řekněme postoj finančně odborný pomůže na Balkáně, řekněme, smírňovat poměrně silné dopady klimatických změn. Já bych tady skončil a pokud budou případně další otázky, tak se můžeme tím rádi. Děkuji. Tak já děkuji panu Kalašovi a vlastně nám tady zbývá poslední řečník a ten zástupce nevládních organizací, konkrétně tedy platformy nevládních organizací, klimatické platformy nevládních organizací, a tu zastupuje Klára Suklovičová z Vopolisu a já zkusím zase najít prezentaci.